Těžko říct, která konkrétní technologie změní naše životy. Já si myslím, že vše se bude vyvíjet. Některé technologie se budou rozvíjet rychleji, některé pomaleji, stejně jako třeba Google Glass. Tady se objevilo, posunulo to ten segment hrozně moc, protože spousta firm začala o tom uvažovat. Nakonec ten projekt skončil, ale objevily se další technologie a ty se postupně nějakým způsobem vyvíjely. Takže těžko říct, která konkrétní teď přijde. Já si myslím, že ta technologie, která bude hýbat naším světem, bude právě teď oblast virtuální a rozšířené reality, kde nám to vlastně ukáže nové možnosti a jak s tím pracovat. Vzniknou zařízení, která budou dostupná všem lidem a nějakým způsobem se na to zvykneme, tím, že vlastně celý náš život nějakým způsobem začne využívat a naše potřeby začnou využívat tato zařízení. Je otázka, jestli budou brýle, nebo to budou nějakým způsobem další sofistikovaná zařízení, která promítnou kolem nás tu rozšířenou realitu a my budeme tím pádem přistupovat k systémům mnohem lépe, jednodušeji. To je otázka. Já si nemyslím, že brýle tady budou mít masové rozšíření, masové takové, že by každý druhý člověk je využívat.